Utíkám do Hanumanu, kam chodím trénovat. Jsem na to hrdý, hej, potkávám Achajdu. Když se jdu převlíknout, zdravíme se ústupu. Jdu se rozcvičovat, bogy mu pobíhat. Nakonec musím svoje tuhý tělo strečovat. Na fyzičku jedu pořád Angličany. To abych vydržel fightovat 3x2 minuty. Jdeme na lapy, Bibli podrží. Osobní trénink od Ondry je motivující. Je tu úterý, oddílovej test, dvouhodinovej trénink, při kterým sotva chytám dech. Jedeme drilly, nácvik a technik. Každý mi říká, že mu můžu dávat větší pecky. Když na to přijde, lítám jak hadr po ringu. To když narazím na spejbla při tvrdým sparingu. Trénu s Marčou, jak soupeře strhnou. Jak mu v konči dát pořádnou dávku kolenou. Pak si se mnou hází ze strany na stranu. Má tak velkou sílu, že si připadám jako z papíru. Přidává se míra štafla rychle jako ples. Zubu ševeň a ty mám fakt veliký respekt. Jak spousta super lidí, s kterýma se vystřídám. A to když přijde pátek, tak se skoro nehejbám. Ještě mě čeká sobota a trénink s másou. Zábavný vypínání na spotky s písou. Mám před sebou konečně další zápas. Bez chráničů se budeme pěkně šípat. Nemůžu se dočkat, pár dní na relax. Už jenom ladím váhu. Je tu pondělí, musím začít makat. Utíkám do Hanumanu, kam chodím trénovat. Jsem na to hrdý, hej, potkávám Achajdu. Když se jdu převlíknout, zdravíme se ústupu. Jdu se rozcvičovat, bogy mu pobíhat. Nakonec musím svoje tuhý tělo strečovat. Na fyzičku jedu pořád Angličany. To abych vydržel fightovat 3x2 minuty. Jdeme na lapy, Bibli podrží. Osobní trénink od Ondry je motivující. Je tu úterý, oddílovej test, dvouhodinovej trénink, při kterým sotva chytám dech. Jedeme drilly, nácvik a technik. Každý mi říká, že mu můžu dávat větší pecky. Když na to přijde, lítám jak hadr po ringu. To když narazím na spejbla při tvrdým sparingu. Trénu s Marčou, jak soupeře strhnou. Jak mu v konči dát pořádnou dávku kolenou. Pak si se mnou hází ze strany na stranu. Má tak velkou sílu, že si připadám jako z papíru. Přidává se míra štafla rychle jako ples. Zubu ševeň a ty mám fakt veliký respekt. Jak spousta super lidí, kterýma se vystřídám. A to když přijde pátek, tak se skoro nehejbám. Ještě mě čeká sobota a trénink s másou. Zábavný vypínání na spotky s písou. Mám před sebou konečně další zápas. Bez chráničů se budeme pěkně šípat. Nemůžu se dočkat, pár dní na relax. Už jenom ladím váhu, abych mohl boxovat. Muay Thai, bojuj, abych žil. Muay Thai, bojuj, abych zvítězil. Muay Thai, umění 8 končetin. Muay Thai, neporazitelný díl. Muay Thai, bojuj, abys žil. Muay Thai, bojuj, abys zvítězil. Muay Thai, umění 8 končetin. Muay Thai,